Ahoj děti, podíváme se na stranu 11, opakování, začneme úvodním rámečkem, co zde je napsáno. V České republice platíme korunami, značíme KČ, proč KČ, závorka vysvětluje koruna, česká K jako koruna, Č jako česká, pozor, v té jednoce měny, z té zkratce píšeme vždy K velké, koruna česká, čteme korun. Výborně, pustíme se do prvního cvičení, přečteme si zadání, vypočítejte, zakroužkujte výsledky, které jsou větší než 60. Dám si to do kroužku, protože bych na to třeba mohl zapomenout. Pustím se do ukázek některých sloupečků. Tak, sloupeček A. 68, ano, sčítáme koruny, takže čtu 68 korun plus 9 korun takže vypočítám 68 plus 9 rovná se 70, kolik? 7 a sčítám koruny, nesmím zapomenout na jednotky. Zapíši jednotku, 77 korun je výsledek. Ale já tím výsledkem nemusím si být úplně jistý, A nebo mě to sčítání přes desítku nemusí tak dobře jít. Můžu si pomoct. Jak? No, učili jsme se přece písemné sčítání. Takže zapíši si příklad pod sebe. V tomto příkladu bez jednotek. Jednotky do písemného sčítání nebo odčítání nepíšeme. No a vypočítáme to pod sebe. Takže sčítáme vždy ze spoda nahoru a říkáme plus 9 plus 8 rovná se kolik? No, 17 Sedmičku zapíšeme, jedničku připočteme. 1 plus 6 rovná se 7. Tak, výsledky se rovnají, mělo by to být dobře. No a ukážeme si něco se odčítání. Takže sloupeček B, 42 korun minus 6 korun rovná se, kolik? Říkáte, že 36. Takže 36, nezapomínám na jednotku, ale. Já to mám od vás napovězené, takže já si to zkontroluji písemným odčítáním. U odčítání nezapomenu psát mínus, abych to odlišil od sčítání. 42 minus 6, pěkně sloupečky, jednotky, desítky, jinak by se nám to špatně počítalo. Počítáme ze spoda nahoru a říkáme a kolik je 6 a kolik je 2. Tak to nejde. Vždycky musím dopočítávat k vyššímu číslu. Pučím si desítku. 6 a kolik je 12? To už je lepší. A 6 je 12, desítku jsem si pučil, desítku vracím. 1 a kolik je 4 a 3. 36 36. Výsledky se shodují. Jo, a ještě, to by jako ukázka počítání stačilo, větší než 60 zakrouškovat. Tak to je z těchto dvou příkladů. Tento, tak pro jistotu, kdyby náhodou mohl jsem se pamětně i písemně seknout, splést. Tak, nespletl, takže vy to pěkně dopočítáte a tady je návrh, kdo si není jistý. Nebo mu to tolik nejde, nebo si to chce zkontrolovat. Nebojte se na kousku papíru použít písemné sčítání nebo odčítání.